Světlo, dneska se konalo focení pro Anděl mezi zdravotníky. Vy už jste fotila po několikáté. Jakou profesi jste si střihla tentokrát? Sociální pracovnici. Vždycky jsem měla sestřičky a tentokrát hrozně milá paní, která je tady přes jako sociální služby, je nominovaná, takže to byla taková novinka. Jak vy to máte, když právě musíte jít řešit třeba něco na úřady? No, musím říct, že to není zrovna moje silná stránka nebo věc, kterou bych dělala ráda. Vůbec úřady jako radši se tomu vyhnu a nebo tam někoho pošlu za sebe, když je to možný, ale občas tam člověk prostě musí vyjednat něco osobně, no, ale to prostě patří k životu. Přece jenom jde tedy o zdravotníky primárně. Jaký vy jste pacient? Jste ten spořádaný pacient nebo naopak přecházíte nemoce? No, spořádaný pacient nejsem rozhodně. Snažím se teda žít tak a myslet tak, abych jako nebyla příliš nemocná, aby moje mysl mě nezatěžovala a psychosomatika jako fungovala. A když už teda je pravda, že já nejsem nemocná, jo. Takže asi bych byla spíš rebelující pacient, protože jsem trošku rebel, ale musím říct, že jako ty zdravotní služby moc nevyužívám, zaplať pánbu zatím a jsem zatím zdravá, takže těmto ústavům se zatím docela vyhýbám. No ale kdyby jako něco přišlo, tak myslím, že člověk by byl asi hodný a pokorný. Já jsem právě nedávno někdy četla, že jste měla otok mozku v zahraničí po nějakým velkým výšlapu. Je to pravda? Jo, je to pravda, ale nedalo se to řešit tam. Taky jsem nevěděla, že to je tohle. Myslela jsem si, že to je jenom teda výšková nemoc. A takže jsem to tam léčila brufenama každý ráno a pokusila jsem se to prostě nějak přežít a vydržet. A až po návratu teda domů, tak mě hned odvezli do Motola, tam se to všechno odkrylo, takže a tam mi pomohli, takže to dobře dopadlo. A jak se to vlastně projevovalo? No, tam prostě je to tak, já jsem se dostala do velké výšky, protože jsem nevěděla moc kam jdu, protože jsem si to nenastudovala. Teď už mi to problémy nedělá, ale to bylo poprvé, takže jsem na to nebyla připravená ani psychicky, mentálně, prostě fyzicky nijak. Takže prostě to tam přišlo a tím, že tam není kyslík, tak jsem neměla problémy jakoby fyzický, že bych nemohla, bolet mě nohy nebo tak, ale prostě měla jsem problémy s dechem, tudíž je vám špatně od žaludku, motá se vám hlava, máte strašné bolesti hlavy a já jsem do toho měla přidaný zánět dutin, takže se to všechno tak jako sešlo a bylo mi opravdu na umření, no. Takže jsem to tam i několikrát vzdala, řekla jsem, že dál už nejdu, ať mě tam nechaj, ale to vám nikdo nedovolí naštěstí, takže jdete dál, prostě jdete, musíte to dojít prostě, protože tam jako není možný si přivolat žádnou pomoc. No a naštěstí to všechno dobře dopadlo a vlastně tady jsem se potom během několika dnů zase z toho zotavila a bylo to v pořádku. Je to něco, čemu se dá jako předem předejít, anebo to člověk prostě dopředu nemůže vědět, že se mu tohle stane? No, myslím si, že to hodně je v hlavě, tak jako většina věcí, že když se zbavíte těch strachů, který máte, který vás vlastně samozřejmě trošku vám podráží nohy, tak se to asi všechno zvládá líp, ale určitě se to nedá, hlavně se na to nedá zvyknout, takže když se tam vrátíte po druhý, po třetí, tak vlastně se vám může stát to samý, protože se ten organismus si to nepamatuje. Ale já už jsem to pak nikdy neměla, protože vlastně jsem právě neměla ty strachy. A takže už se mi to nikdy neopakovalo, ale vím, že třeba existuje nějaký homeopatie, kterou se můžete připravit na výškovou nemoc, jsou různý jako z čínské medicíny věci, které můžete brát a které vám pomůžou. Takže teď jsem byla v Nepálu, taky jsme se dostali vysoko a v Tibetu a tam jsou na to prostředky takový jako byliný, takže jsme je tam brali a vlastně kromě dvou lidí to všichni jako došli. Takže asi to trošku jako pomůže, ale myslím, že to je hodně v hlavě. A ta alternativní léčba nebo vůbec alternativní medicína, je to něco, co vám říká pane, a nebo spíš jako dáte na tu vědu a na medicínu jako klasickou? No, myslím, že ta alternativa mi spíš říká pane, než klasická medicína, ale neodsuzuju nic. Myslím si, že
je tady prostor jak pro klasickou medicínu, samozřejmě tak pro to alternativní a jenom na lidech, co si zvolí, a určitě některé věci se nedají možná to alternativou řešit, takže prostě nastoupí klasická medicína. Já jsem otevřená jako všemu a neodsuzuju nic, protože myslím si, že člověk občas potřebuje obojí a každý ať si v tom udělá prostě pořádek v hlavě a prostě oblibuje to, co jako k čemu jako víc stíhne, ale myslím si, že to je prostě na každém z nás a že myslím, že potřebujeme obě ty medicíny. Kdy přišel ten zlom, kdy jste si právě jako řekla tak a teď je čas začít na tom strachu pracovat a bojovat s těmi strachy a s nějakýma vnitřníma démonama? No, ono se s nima nedá bojovat, ono prostě musíte přijmout jako součást prostě života, že to máme všichni a prostě nějakým způsobem se s tím vyrovnat. A no, mně to vlastně došlo asi po těch prvních Himalajích, kde najednou jsem jako byla vystavená jako tváří tvář tomu velmi silně a vlastně už jsem tehdy začala trošku pracovat jako na osobním rozvoji a zjistila jsem, že to asi bude mojí velkou vášní, protože mě to moc baví a vlastně do toho roku 2012 se tomu věnuju, teď už i profesionálně a takže tam to asi nějak začalo, no, ale jde to velmi postupně, jo, jde to velmi zvolna, dostáváte se k nějakým informacím a snažíte se prostě tu mysl nějakým způsobem kultivovat a myslet a žít trošku jinak, no, to je všechno. Doporučila byste to každému, aby takhle jako se snažil nějak jako posouvat ty svoje limity, nebo myslíte, že to prostě pro každého není a ne každý by to třeba psychicky zvládnul? Já si myslím, že to je pro každého. Nemyslím, že nemusí kvůli tomu jezdit do Himalají samozřejmě, jo? Protože limity můžete posouvat kdekoliv, ale myslím si, že je dobře, když vůbec lidi pracují jako vědomě na sobě a jak si se snaží zvyšovat tu hladinu toho vědomí a pracovat s myslí, protože si myslím, že se potom člověku líp žije. A poslední otázka, co vás čeká pracovně teďka? Tak teď jsem si dala týden volno, protože jdu na oči, nemyslím na víčka, ale jdu na čočky, takže musím mít nějaký klidový režim a pak asi odjedu na týden nikam k moři a pak už od 15. července mám nějaké koncerty na otevřených místech, jako open air. A pak pojedu na nějaké festivaly, do Slavonic, na filmový festival, kam se těším. Pak zase budu od půlky prosince zase pracovat. No. A koncem srpna se vracím do Indie.